techniku nastala také u posádky se startovním číslem 12 a to jsou Honza Sýkora a Štěpán Palivec. Končil loni a podobně sedmý hodnocený domácího šampiona. Thank you.
je to opravdu škoda, pánu Janete, velmi si tady ještě pánem Palice. Taky z části skoro domácí posádka. On za to se nemá daleko, Štěpán to má trochu dál, ale ono to vlastně zase taky tak daleko není. Štěpán to má stejně jako my. Přejmeme se s tím ještě trošku naučit a určitě chceme trošku vejš. Dobře, tak je to takový slib, závazek a my se na to těšíme, že přijedete příště zas. A další Škoda Fabia, která tady na podzim vyhrála. Když to myslím, že...